Takže ahoj lidi, tady je Robin PC67 a já vás vítám u mojí nové série Aquarian Skies. Je to modovaný Minecraft. Já osobně jsem si přidal ještě 3 mody, a to je Mechanism Tools a Mechanism Generators. Všechno to je dohromady. Tak omlouvám se, jsem trošku po nemoci, tak jsem nachcípanej a proč točím tuhle sérii? Já si myslím, že tohle je dost hodně super. No, já jsem trošku hrál už, teď jsem si založil checkpoint, kdyby jsme padali a natěžil jsem si nějaké dřevo, uvolňoval jsem stromek, doufám, že to nevadí a můžeme jít na to. Tenhle stůl je z modu Tinker's Construct. Já mám tu angličtinu fakt blbou, takže nevím, jestli to vyslovuji správně a je opravdu jedno, kam si položíme ten stoleček. Je to samý a jak normální crafting table, až na to, že že to je propojený s truhlama. Max je velká truhla, takže super a ještě v tom zůstávají věci, když to necháte otevřené, když tam necháte věci, tak to prostě nevypadne. Teďka jsem si vyrobil kruh, který, když si vyrobíte, já si myslím, že to je hodně dobrý, když ze začátku, protože to je na listí a z listí vám pak padají vlastně červíci a více saplingů, který my budeme potřebovat na výrobu hlíny. Na výrobu, no, to se dozvíte pak. Takže jo, prší, takže já si jdu vyrobit ještě rychle barel, který je taky hodně důležitý. A já mám dřevo. Musím mít tohle, aby jsme mohli vyrobit vlastně barel. Ten barel, z toho pak chci vyrobit bucket na to, aby jsme si mohli udělat cobblestone generátor. No, nechám to tady. A já jdu ještě a jo, udáme nějaký ten questík. Samozřejmě, že jsme začali to musíme udělat questík. Nějak. Já jsem tohle viděl u Tomika.cz, myslím, že se tak jmenuje, a u Hauze a Nakashiho. A jo, nechám si jeden dubový dřevo, protože to bude potřeba. A můžeme odevzdat questík. Chvilku se to načte, teďka se to seklo, protože se tam načítá příběh, který se vám přečte. Jo, pak click to play agent se můžete klidně přejet. Já to teďka pouštět nebudu, na dlouho. Zbytečně tak. Teďka vezmeme si odměnu, což je krumpáč a jablíčko. A tady počkej. Hopr je tady, jo.
Jo, musíme dát select. Ne. Jméno, jo, tohle jsme museli ještě odevzdat takhle. A teďka to budeme muset odevzdat přes vlastně přes ten quest delivery systém. To se udělá tak, že máte nastavený ten úkol, dáte select task, kliknete právě na quest delivery systém a do něj dáte násypku, musíte směřovat do něj, jak by vám to nešlo, a musíte tam hodit dřevo. A máte splněný to. A ne, oni nám nechcou dát za začátku ani hopr. Jsou zlí na nás. Ale já to přežiju, já jsem dobrý. A máme první srdíčko. Jo, zapomněl jsem říct, že tady jsou reward backy a za ty dostaneme odměny. Můžeme dostat cokoliv, opravdu cokoliv z těchto věcíček. A jak já projíždět nebudu, dejte fakt hodně. A tohle, myslím si, že ze začátku ani nebude moc potřeba. Pak, na co jsou tyhle srdíčka? Srdíčka jsou od toho, že když umřete dvakrát, teďka kdybych umřel dvakrát, tak se mi ten svět vymáže a musím ho instalovat jakoby znovu. Takže musím žrat tyhle srdíčka. A už mám 3. Nesmím třikrát umřít, jak budu dělat znovu tuhle mapu. Já se fakt omlouvám, já jsem nachlazený. A teďka to chce po mně nějaký věci teďka. Takže já je vyrobím. Bude tam potřeba tak 3, myslím. 3, takhle. Jo. Ne, já jsem si vzal kraftila to dřevo, no nic. Budeme muset další stroj. Takhle. Dřevo. A na začátku si bych mohl vyrobit ani nějakou sekiru, flintovou, z křemene. To jak chcete. A nechám nám kruh. No nic, si vyrobíme novej. Jo, červík. Červík pak získávání 19 sazenic, můžeme tohle zasadit. Jo, a tohle nám už to je plný, tak to tam necháme. Já to teďka nemůžu, protože mám ten baky tam klej. Takže tak vyrobím to, aby mi jedno zbylo. A budeme potřebovat crafting table, takže tool station, pattern builder a stencil table. Teď tohle vykopám, tohle nechci. Tak, stencil table nesem, pattern builder sem a tohle sem. Tak, říká si uklidíme a tady se vyrábí nářadí, tady se vyrábí tady se vyrábí jakoby částečky na ty nářadí a teď se vyrábí paterny. Jo. Tak, co sklidíme a já si asi vyrobím teda tu sekiru, co ani potřebujeme. Tohle. No problém. Jenom paterny, ok.
stranu dáme sem. A bude potřebovat tohle a tohle. Jo, a to musím dát ještě. Jo, klidně vlastně. Toho dáme sem. Dáme si dvě ty tyčky. A teď musíme dát místo dřeva. A mám sekírku. Nebo částečky na sekírku. Zajímavé. Hodně zajímavé. Tak. Máme sekírku. To nebude trvat tak dlouho. Když budeme kát stromečky. A jo, tyčku sem, dáme tady dřevo. A já si vyrobím asi další ty, ne, budu potřebovat ještě jedno dřevo. To zase pomilujem. Jo, abych pravdu řekl tak, akorát jsem dřív hrával. Ale ani jsem ho nedohrál ještě. Já jsem dělal na velkým pokusu. A fakt. Nejvíc se mi dařilo, co jsem dělal tam předtím, ale teď jsem se nazval kvůli vám. Abych mohl natáčet. A tak. Jo, a taky mi hodně ubírá ty hungerbary, když skáču, takže já si to jdu přidělat, ale nevím. Já jsem si to dělával. Se hendem. Tohle. Ne. Jo. Tohle. Čekej. Spím, že spadnu. Jo, super. Tak. A teďka nemůžu spadnout. Jo, dobrý. Tak. To jsou 3 skloby, no. Ne, dobrý. Tak, a já jsem si to dělal vždycky takhle. Ne? Jo, takhle jsem si to dělal. 2 skladačky. Tak. Taky bordel máme tady zase, to nepotřebujeme. A dřevo máme, takže si vyrobím další 2 barely, abyste si mohli vyrobit svoji první hlínu. Čtyři dělat nebudu, budeme jenom 2, bude stačit. Tak. A kam je šoupnem třeba tady, hnedka z kraje. Tak a teďka tam dáme 8 saplingu. Dá se to z 8. Jo, dělá. A z toho pak máme 8, teda jednu hlínu. A vlastně já, jo, ještě hlína je tady ještě ukrytá 7 hlíny. Já si ji jako nechám, ona se může hodit do začátku. A jdeme udělat nějaký další questík. Jo, tohle jsem už spal. Já bych si teďka vzal osobně asi pánvičku, protože na to se dají opíkat ti čarvíci. A je to něco jako pec. Takže si toho vezmem a teďka už to po mně bude chtít, abych použil toho čarvíka. Dark Fruit Sapling. Nechám to tady. A máme teda ty 2 hlíny. Jo, 10 jablíček. Je tady jídlo dává jenom polovinu toho hungerbaru, takže já bych si nejradši udělal džusík, ale to nemůžu, takže to děláme. To děláme. To roste.
tady máme sazenci. Výborně to. Ne, zase bude velký, což sežere, ne, no. To sežere hodně toho bomilu a je to takhle malý rozsíl. Tak, tady máme červíka a ten červík nakazí všechny ty listy a ty listy budou potřeba na to, aby mě co pak prostě budou padat stringy, ale musím to zase ničit s tím krukem. Stringy mi z toho budou padat. Teďka nevím, co jsem řekl. Jo. Musím to ničit s tím krukem a teďka asi jste slyšeli menší hřev, tak se omlouvám. A budou vám z toho padat stringy. Ty stringy potřebujete na to sito. Ještě proto, ježišmarja, postavám to. No nic, jsme se budeme moc vyspat. Jo, a to sito, v tom se přesývá hlína. A z té hlíny mi padají tyhle stony. A ty stony, z toho se vyrábí pak cobblestone. A ten cobblestone se bude hodit. Jo, ten cobblestone se bude hodit. Taky jsem to zapomněl, to je jedno. Tak, já myslím, že jsme toho zmákli docela dost. To byl první díl. Jo, tohle musí být na 100. Musí tam být ten progres 100. A nic to nespadlo, tak nic. Já budu pokračovat asi až v příštím díle. A čus.